Yep. Tak já myslím, že to nebudeme dál prodlužovat. Dobré odpoledne. Pro ty, co máte po obědě, tak doufám, že si dáváte něco dobrýho. My jsme si tady s Dušanem otevřeli jet. Já teda pro mě, Dušane, tebe jsem se nezeptal, co jsi otevřel. Já jsem si otevřel pivo. Měl jsem kafe, ale už před půl hodinkou. Takže já myslím, že představíme Warning Vision, kapela, která vypustila placku do světa. Soudný den, pořád to pletu, takže soudný den a za náma to zrovna jsme to začali celý ten stream tady na rádiu Bloodstream Facebook page. Prosím tě, já myslím, že pro ty, co moc neznají kapelu, že bys třeba představil, kdo v kapele je, kdy to začalo. Tak kapela vznikla v roce 2011, v podstatě jako pohrobek části kapely známé z Brna Titanic, kde dva moji spoluhráči tam hráli a já jsem se k ním přidal a vznikla kapela vlastně Warning Vision, kde se pak vystřídalo několik lidí na postu bubeníka, na postu zpěváků a dnešní sestava je v podstatě ustálená už, dejme tomu, 6 let, s tím, že Marcela jako zpěvačka, ta přišla zhruba před 2,5 lety, takže dnešní sestava je taková, že na bicí hraje Luděk Struhař, jinak vynikající zpěvák, mimo jiné, na kytaru Jan Hans Jiříček, na basu já, Dušan Bilík, vypláve si Lukáš Krejza a zpěv obstarává Marcela Pol. Jinak v podstatě pocházíme z celé Moravy, zkoušíme ve Vyškově, já jsem z Jeseníku a ostatní členové jsou Zlín, Napajedla a Vyškov. Takže se jakoby hlásíme, že jsme Vyškovská kapela. Vyškovská kapela, dobře. Takže Warning Vision, Vyškovská kapela. Dušan je dneska naším hostem teda na rádiu Bloodstream. Já dneska vysílám opět z Liverpoolu. Dušan je v Jeseníkách, předpokládám, že jsi dneska ve zkušebně, jak to vidíš? Ve malým studíku jsem tady. Jsi ve svém studíku. Takže ze studia do studia Warning Vision, rádio Bloodstream. Prosím tě, pojďme si povídat, co teďka vlastně chystáte. Já jsem se díval, že samozřejmě album je venku, takže se pojedou nějaké koncerty, turné eventuálně. Díval jsem se, bude nějaký křest. Řekni nám k tomu něco. 26. listopadu křtíme tady v Jeseníkách, protože tady máme velmi dobrou základnu fanouškovskou. Mm-hmm. Jmenuje se to Vápená. Je to u Jeseníku asi 10 kilometrů. Uh-huh. Přijíme to na místním kulturním domě. Hosty bude brněnská kapela Millions, která je v podstatě kolem kytaristy Mirka Horňáka, což je kytarista bývalý z Kernu. A z hodou okolností tam zpívá náš bývalý zpěvák Miloš Hořínek. A pak už bude jenom rokoteka a my křtíme to v podstatě, no pokřtít nám to přijede náš kamarád Pepa Holomáč, což je bývalý zakládající člen baskytarista Argemy a s přítelkyní Veronikou Žilkovou, což nás velmi těší, že nás poctí svojí návštěvou. A ještě místní pan starosta Leoš Hanik, který je náš velký fanoušek, tak nám to společně s nimi pokřtí. Tak to vypadá na velkou party.
doufáme, v podstatě od zítřka spouštíme už předprodej lístků přes Square Ticket a samozřejmě tady lokálně na dvou místech v Jeseníkách, jedno přímo v Jeseníku, jedno tady na Žulovsku, kde já teda bydlím. Mm-hmm. A bude tam určitě nějaké překvapení, které nikde nezveřejňujeme, takže uvidíme. Bude tam nějaká videoprojekce a tak dál. No tak prosím, takže na co se těší? Doufám, že ten kulturák dostatečně velký, aby se tam všichni vešli. No, 600 lidí se tam vleze, takže velké. No tak, tak to je slušný, tak to je krásný. Prosím tě, takže kdo se podílel na té placce? Kdo to vytvořil celé? Tak hudebně jsou tam věci od tří lidí. Jedna je jakoby ode mě, to je skladba Nezasínej. Mm-hmm. Ostatní věci jsou v podstatě dílem kytaristy Honzy Jiříčka a zbytek je Luďka Struhaře. Takže je to takový myšmaš tří lidí, ale jinak si myslím, že se na tom podílela úplně celá kapela, protože to vždycky nějakým sem dolaďujem a pracuje se na tom. Jinak točeno to bylo jednak v mém studiu a pak ještě dotáčky plus mastering a mixáž, to dělal Luděk Struhař ve svém studiu ve Zlíně. No, takže prosím. Jsme si to v podstatě vyprodukovali sami. No tak to je krásné. Budou ty placky k dispozici už fyzicky na tom křestu? Předpokládám, že jo, když tady budete dělat křest? Samozřejmě desky už jsou hotové, jsou připravené na prodej. Některé jsme už prodali. Prodáváme přes portál bohulto.cz nebo přes naše webové stránky, kde lze si objednat to CD. Jinak samozřejmě na vstu se bude prodávat CDčko, jeho dostatek, takže věřím tomu, že na každého se dostane. S tím, že samozřejmě máme k dispozici i spoustu vlastního merče, to znamená trička, šiltovky, tašky, baťušky, nějaké vlajky máme na prodej, plus nějaké upomínkové věci, jako jsou tušky, přívěsky na klíče a tak dále. Budeme mít na kstu special vydané vratné kelímky s logem, s kapelou, ale aby se teda i upíjení odehrávalo s logem kapely. Hmm. A kdo chce, si ho nechá, kdo ne, tak ho vrátí. Takže budeme trochu i šetřit přírodu, aby jsme nevydávali všechno v plastu. Super, tak to je skvělé, to rád slyším. Já jsem byl teďka na jednu nejmenovanou kapelu, nebudu dělat reklamu, na koncertě a tam to měli úplně stejně udělané. Já jsem si ten kelímek teda nechal, protože by se mě zrovna takový hodil. Jinak samozřejmě se to dá, je to za 50 korun, já vím, jak to bude u vás, 50 korun záloha, pokud to vrátíš, pokud nevrátíš, máš upomínku, když už nic. Prosím tě, to znamená, placka je venku, bude křest. Co dál? Plánujete nějaké koncerty ještě letos do konce roku, nebo nechystáte až na příští rok? Letos do konce roku asi už ne, ale hned na jaře, nebo tak nějak ještě ke konci zimy, bude ještě druhý křest ve Vyškově, protože tam jsme jakoby vyškovská kapela, takže tak určitě budeme mít ještě tam křest, tam ještě zvažujeme, kdo bude hostem, ale pravděpodobně kapela Moped, což je poměrně známá kapela, kde hrál třeba i Vilém Čok a tak dále. Moped 56 anebo Moped? Moped, přímo. Moped, dobře. A jinak plánujeme na příští rok, už máme potvrzené nějaké festivaly, třeba Karpaty Fest, což je poměrně velký festival na jihu Moravy, ve Slavičíně. Pak máme potvrzené v podstatě hraní tady lokálně na Bujaření ve Vápenech, to je zase to naše. Pak máme samozřejmě rozjednané věci, protože jsme trochu čekali na to CDčko, aby jsme mohli dát to C do pořadatelům a tak dále, aby věděli, o co jde, protože tak, ne vždycky je to tak, že ví, o koho jde navíc, přestože jsme už starší muzikanti, tak jsme v podstatě nová kapela. Rozumím. Takže uvidíme.
Já jsem si říkal, vypadáte na těch fotkách tak jako, že už nejste žádné ořezávatka, že opravdu už máte něco za sebou, že už že tomu rozumíte, že je to i v té hudbě slyšet. Já bych si s dovolením kousek pustil toho tvého miminka, jestli můžu dovolit, jestli dovolíš. Takže skladba Nezhasínej, přímo autor Dušan Bilik s námi tady na rádiu Bloodstream. Vysíláme živě dneska na Facebooku, takže pro ty, co nemají nic lepšího takhle po obědě, dát si mok dobrého pití nebo cokoliv jiného, kafe, čaj. Po dobrém jídle. Samozřejmě není nic lepšího, než si dát příjemný rozhovor s příjemnou kapelou. Kapela Warning Vision. Říkal si, Dušané, asi 7 let už hrajete spolu, dali jste to dohromady, bývalí členové Titaniku, a chystají se nějaké koncerty na příští rok a nějaké festivaly. Já jsem si teďka vzpomněl, jako takhle, když jezdíte z jednoho místa na druhého, na druhé, co tak jako posloucháte třeba v tom autě, v té dodávce? My právě díky tomu, že jsme každý trošku odinut, tak já jezdím daleko a jezdím většinou sám, pak přiberu většinou klávesáka Lukáše a oni jedou od toho Zlína zase spolu, takže já vím, co poslouchám, já v autě neposlouchám skoro vůbec rádia, teda. Aha. Takže co posloucháš, Dušane? Různě, od Primal Fear, Bad Guy, Avantasy, jo, Tobiase Sameta, Jorna Landeho, samozřejmě poslechnu si i český kapely, teď třeba Bastard poslouchám, docela dobrá parta Zavířová. Sem tam si poslechnu i vážnou muziku, třeba mám tam dokonce třeba Pirátisty z Karibiku muziku v autě, ale to spíše méně. Takže končím podle toho, jak jsem unavený v autě, tak podle toho pak vybírám muziku. A jasně. Končí to na Rammstein třeba. Co máš nejradši od Rammsteinu? Asi Duhast, to je taková klasika. A Ameriku, no. Jo, jasně, no. Slyšel jsi teďka poslední album od nich? Já jsem byl z hodou okolností i na koncertě, který byl v Čechách teďka, v Letňanech, takže jsem je viděl naživo. Musím říct, že to bylo opravdu výborné. Jak s efektama, tak s muzikou. Jo. A oni tam z toho nového CD hráli docela dost věcí. Je to klasika úplně, no. Oni to prostě mají ten styl, když to řeknu, tak jak třeba ACDC, prostě je to jasně. Daný poznáš, styl, jo. Daný styl zpěvu. Jo. A jsou poznatelní. Jsou tak. Prostě, je to tam je tam jasný rukopis. Tak bych to viděl. Dobře. Co by třeba kapela Warning Vision chtěla dokázat v průběhu třeba řekněme 5 let? Kam by se chtěla dostat, s kým by chtěla turné jezdit, kam byste se chtěli, na které pódium byste se chtěli podívat? Tak my, naší snahou je tenhle rok 23, 24 sjet co nejvíce středních a větších festivalů, protože si myslíme, že ta naše muzika je určitě koncertní a patří na takovéhle pódia. S tím, že samozřejmě rádi bychom se dostali i na větší pódia, ať je to třeba Master of Rock ve Vizovicích, nebo i třeba ve světě, s tím, že teď jsme zrovna řešili, že bychom asi dvě nebo tři věci tady z toho CDčka udělali do angličtiny, protože samozřejmě ta čeština je trošku okleštěná regionálně, i když Češi jsou v celém světě samozřejmě tak, jak... Dneska ta globalizace je velká,
Můžu potvrdit, protože Radio Blast, vím, že ti skáču do řeči, poslouchá opravdu spousta fanoušků z celého světa. Máme tam nějaké fanoušky v Americe, dokonce v Austrálii, dokonce Jižní Afrika. A teď mi psal jeden z Nového Zélandu. Takže těch fanoušků československých je po světě dost. Pak povídej. Je to tak, já mám třeba známý v Americe přímo na Manhattanu a tak dále. Jsou to v podstatě tak. Češi, kteří tam jsou a žijí, pracují, mají tam děti a tak dále, takže ta komunita tam je, ale přece jenom té muzice trochu víc, ta angličtina se dí, nebo sluší, když to řekneme, i když zatím my jakoby na domácím poli určitě nepůjdeme do angličtiny, takže jasný. Půjdeme zpívat českému publiku tak. Česk. Ať si můžeme s váma zabékat. Super. To bude líbit, budeme rádi. No tak já myslím, že ta placka běží už, dali jsme to do rotace, fičí to na rádiu. A zatím nemám ani pozitivní, ani negativní ohlasy, musím říct, ale to chce čas chviličku. Nechme jim chviličku čas, to se nějak utřepe. V každém případě uvidíme. No, to se, jak říkám, to se utřepe. Ono to chviličku tam je teprve 2-3 dny, že jo? Takže to nemáme to tam dlouho v té rotaci. Čekáme, jak se to vyvrbí. V každém případě na placce počítám 11 kousků, 12? 11. Ne, mělo by tam být 9 věcí. 9, takže se mi tady něco zdablovalo, 1, 2, 9, máš pravdu. Nemůžu počítat už dneska. A to jsem teprve začal, chápeš? To jsem teprve jo, začal. To jsem ještě ani... Teprve mám půl piva, jako jo. Takže za hodinku z toho tam budeme mít 16 skladeb. To je super. Když to se poběží v rotaci, tak je to skvělé. Jo. Ne, tak běží to celkem. My jsme to dali normálně do té velké rotace, takže to běží po celém světě celý den. Jinak my samozřejmě máme pořad, který nebo pořad spíš takové okénko od 8 do 10, kde běží vyloženě vypíchlá československá scéna. Jsou tam i kapely, které zpívají v angličtině. Jasné. Ale takže tam to máme tak jako kumulované víceméně od té 8. do 10. je to každý den. A samozřejmě to vaše album proběhlo v rámci toho té dvouhodinovky, kompletně celé jsme ho pouštěli, nevím, jestli jsi to postřehl. Ještě ne, ale snad to najdu někde. Je to, bylo to, myslím, že to bylo hned v úterý, minulý týden v úterý, nejsem si úplně jistý, ale myslím, musel bych se na to podívat. V každém případě, Dušane, prosím tě, když takhle vlastně jedete na ty turné, co tak nejvíc tě zaujme, nebo co nejvíc si myslíš, že třeba vám chybí na té cestě, nebo co byste třeba uvítali, když někde přijedete na nějaký festival, koncert, co si myslíš, že jako tam by tak jako mohlo být navíc pro ty kapely? Nám trochu chybí to, že my jak jsme rozsetí po celé té Moravě, jo, tak nám chybí vlastně to, co jsme měli v dřívějších kapelách, když jsme byli třeba já, tak jsem měl tady kapelu lokálně, takže jsme všichni nasedli do mikrobusu s aparátem a jeli jsme na koncert a z koncertu. Takže tam prostě jsme spolu byli v vozovkách 24 hodin kuse. Jo? Jo. Teď se vlastně sjíždíme a pak se po koncertě rozjíždíme, tak tam chybí ta pospolitost, když to řeknu takhle. Jo. Ale samozřejmě my řešíme tak, že přespáváme, protože hráváme v noci a tak dále, tak přespáváme lokálně, takže to samozřejmě utužujeme všemi směry. Jasně. Ale myslím si, že nám trochu chybí na těch festivalech tady, nebo na těch akcích, hlavně v klubech, tak chybí strašně zázemí pro kapely. Aha. Bo tady lokálně, český kluby všeobecně velmi málo mají opravdu nějaké normální, nechci říct, že by měli kapelám našeho ražení tam porazit prase a nachystat zabíjačku a udělat tam oslavu pro 50 svatebčanů, ale je to o tom, že mnohdy se nám stane, že nedostaneme ani vodu. Jo? Prostě není se kde ani si dát nástroje. Jo? Teď ještě samozřejmě, jak je to všechno hektické, tak pak, když se střídají kapely, tak bývají takové různé třenice a podobně, protože kapela už se tam chce rychle všechno připravit, protože to nějaký čas zabere.
samozřejmě. A druhá kapela se zase potřebuje z toho podia dostat, a když tam nejsou rozumné podmínky, tak je to fakt špatné. Takže jo, jsem toho svědku, znám to, no, znám, vím, co myslíš. No. To bych teda uvítal v těch klubech, aby ti majitelé se tomu trošku věnovali a aspoň normální podmínky pro ty lidi vytvořili. Jasně, že aspoň, že máte nějaký, nás, nějakou, to... nějakou prostě nějakou místnost, nemusí to být místnost, nějaký rožek, který bude prostě pro vás vyhražený, že si budete moct v klidu tak nachystat, připravit. Aspoň sednout, tak, jo, po koncertě tak, samozřejmě tak. Necháme tam duši. A tak. Potřebujeme nasát trošku té energie zpátky. Tak, tak. A v podstatě člověk nemá si ani kam sednout, ani kde se převlíct, umít to vůbec. Jo, není to, ta situace není moc dobrá v těch klubech. No. Rozumím. Dobře, tak to je vzkaz pro naši klubovou scénu. Myslete na ty naše hudebníky, kluky ušaté, kteří trajdají po celé té české, naší Moravě i Slovensku eventuálně. A snaží se nám dát ty srdíčka a tu energii nám předat a potom potřebuji trošku vydechnout, a než si zbalí ty svoje nástroje a zase vyrazí na štaci. Přesně dál. Tak. Prosím tě, Dušané, než tě vypustím, než tě uvolním tady z toho streamu, chtěl bys ještě něco dodat, na co jsem třeba zapomněl? Mluvili jsme o tom samozřejmě, že placka je venku, kapela Warning Vision samozřejmě má tyto alba k dispozici jak v elektronické podobě, tak i fyzicky, která bude k dispozici toho 26. listopadu. A samozřejmě ještě nám připomeneš, kde to bude. A ještě zapomněl jsem třeba na něco, co ještě bys chtěl jako vypíchnout nebo dodat, nevím. Já myslím, že ani ne. Spíš bych chtěl říct lidem, ať chodí na živou muziku, tak. Protože to má smysl. Tak. A pokud mají některou oblíbenou kapelu, tak ať ji podpoří, protože ti lidi to dělají pro ně. Jo? Takže to bych vypíchl jako nejdůležitější v podstatě bod, co si myslím, že by se spoustě těch kapel, který skutečně... kolikrát dlouho zkouší, než vystoupí a dají tomu strašně moc času, energie, práce, vypustí třeba nové nahrávky, klipy a tak dále, tak někdy je to taková, možná je to jenom v Čechách, nevím, ale asi to funguje v celém světě, taková závist je tam jakoby, a taková nevraživost. Jo? Já to cítím, někdy to tak je. Je to škoda a myslím si, že by to do muziky nepatří. Jo? Že to nepatří všeobecně do života, ale v muzice už vůbec ne. Jo? Tam... Je to jasné. Muzika je jenom jedna, že jo? Tak. Dobrá anebo špatná? No, tak samozřejmě dvě, jo? S tím pádem. Muzika je jenom dobrá nebo špatná, no. Děkuji moc krát, Dušane. Já si toho hrozně moc vážím. Doufám, že se potkáme někde takhle, jak se říká, pisk na pisk, nebo face to face, nebo jak se to říká. A že si budeme moct dát spolu toho panáka nebo pivo, nebo já nevím, co piješ. Eventuálně to kafe třeba, to už je jedno. A samozřejmě dobrého ruma neodmítnu. O, výborně, takže rum. Já mám tady jenom slivovíčku teda. No, jo, takže... to bude dosist, jo. Prosím tě, na závěr vyber jednu skladbu z toho alba, které tobě se líbí. Já si myslím, že oni jsou tam všechny dobré, protože já tam není slabý článek podle našeho názoru, ale myslím si, že opravdu pecka, která je jakoby trošičku tak nějak výrazově nám nejblíže dneska, jo, tak si myslím, že je nejde to vrátit. Nejde to vrátit. Je to na konci CDčka a nejde to vrátit. Jo, už to tady vidím, už se to tam vrtí, už se to tam točí, takže skladba Nejde to vrátit. Poslechneme si na závěr toho našeho streamu. Dušan, já bych ti moc krát chtěl ještě jednou poděkovat, že jsi tady zavítal jsme do toho našeho virtuálního studia. Doufám, že říkám, že se potkáme někde face to face, uděláme ten rozhovor naživo. Se a samozřejmě zdravím všechny členy kapely, která je momentálně po celém Evropě, světě. Mám nějaké informace od tebe a doufám, že třeba, kdo ví, toho 26. se uvidíme.
My bychom byli samozřejmě rádi, budeš náš vážený host, pokud by ses odvážil do takových severních končin. Tak já pocházím z Frýdku-Místku, takže to nejzas tak daleko. To ne, no. Já moc děkuju taky za tu možnost vůbec prezentovat kapelu a rád bych se rozloučil heslem, který v kapele máme, a to si myslím, že mluví za vše. A to heslo je: metal se neptá, metal si žádá oběti. Takže jestliže máme něčeho dosáhnout, tak se tomu musíme věnovat a musíme tomu něco obětovat. Takže to byl Dušan Bilik, kapela Warning Mějte Vision. Se. Děkuju moc, mějte se hezky a tady je skladba Nejde to vrátit. Tak si poslechněte na rádiu bloodstream.com, tam to fičí, celé album jsme dali do rotace, takže když budete mít štěstí, možná se domluvíme tady s Dušanem, že vám třeba jedno album podepsané věnuje v rámci nějaké soutěže, ale to se ještě domluvíme, když tak později. Děkuji moc krát, Dušane, měj se krásně a krásný zbytek neděle všem. Čau, čau, ahoj. Den, čau. Čau, čau.